mám plány, mně nestačí jenom někoho potkat a být s ním celý život. Mně to stačí. Ty pískově je smutno. Díky za kremolinko. Rodím! Já už jsem tě přece nahou viděl. Byl jsem první muž v jejím životě. Jmenuje se Martin. Nevypadá mladší. Přece proboha, hlásíte na naši školu. Vidíte? To jsou vrásky. Nechci být zapáhle do hnusná, stará, opuštěná a blbá. Tohle je Káča. Vybreč se. Co na ní máš, dítě je úplně blbá. A to se mi právě na ní líbí nejvíc. Olino, podívej se na mě. A tohle z toho nechutný mládí má být naše konkurence, no to je v prdeli. A teď bych to prosila narovna. Vy se nerozladíme! Vy se zabijíme! Marihuana que fumar, la cucaracha, la cucaracha. Buenas noches, señorita. Stop! Krása! Máme to!